Dobrý večer, vítejte u pořadu Přísně tajné, mé jméno je Filip Turek a budu vás provázet dnešním večerem. Pro ty z vás, kteří mne neznáte, tak jsem politický společenský komentátor, bývalý závodník, automobilový sběratel, teď už i kandidát. Takže uvidíme, co dnes večer probereme. Já mám pro vás dnes překvapení, protože mnoho z vás několik let počítalo s takovou situací, s takovým nějakým produktem, projektem, na kterém se dlouhodobě pracovalo. Ten byl potom pozastaven a nakonec jsme se rozhodli, že přeci jenom si zaslouží spatřit světlo světa. Takže zajímalo by mě, jestli někdo z vás uhádne, co to je, a toho si potom napíšeme na seznam a obdrží první kus třeba, nebo první kus, který bude darován, bude pro něho. Bohužel bude až za přibližně 2,5–2 měsíce, ale je to poměrně slušná novinka a já jsem časově velmi vytížený, takže se omlouvám, že dneska to bude kratší, protože opravdu jako ještě musím dneska pracovat, mám toho opravdu hodně. Možná někteří z vás sledovali mou aktivitu minulý týden a předminulý týden a vlastně těch pár týdnů, co jsme se neviděli. Byl jsem poměrně aktivní a určitě jste si možná všimli, že jsem byl na CNN Prima News s Pirátem Peksou, podle kterého jsme dnes pojmenovali dnešní díl Budeme žít v energetických komunitách, protože to byl vlastně jeho návrh na to, jak bude vypadat budoucnost v panelácích. Takže můžeme si probrat to, jak si představujeme život v panelovém domě, kde žijete v komunitách a v komunách. A krom toho, že teda, když máte málo energie zrovna večer, kdy nesvítí a nefouká, tak si natáhnete kabel k sousedovi, kterému třeba nějaká ta elektrická energie zbyla. Takže možná poprosím do režie, jestli bychom nepřipravili první vlastně jako díl, protože dnes tím, že jsem opravdu jako pracovně hodně zaneprázdněn, tak spíš dneska se budeme dívat na nějaká videa, budeme se dívat na... Dneska v podstatě budeme jako vysílat dvě možná největší hvězdy popírání fyzikálních a přírodních zákonů, což z mého pohledu je asi pan Peksa z Pirátů a paní Danuše Cenzuruše, prezidentuše, takže podíváme se, jak krásné výtvory šíří virálně tím naším kybernetickým internetovým světem a vůbec všeobecně. Tam máme už nějaký možná dotaz. Teď mě napadá, můj kamarád Koza Bobko vždycky říká, dejte like a odběr, takže jestli nás chcete sledovat a podporovat, určitě dejte tam ten palec a dejte odebírat. Jestli máme připraven záběr, tak pojďme dát energetickou komunitu podle Pirátů. Panelák v principu může vystupovat jako energetická komunita. V principu by přece nemusí mít tak tu elektrárnu, kterou jak si používáte k nabíjení toho auta na svém domě. Můžete mít tu elektrárnu na sousedově domě, pouze s ním být dohodnutý, že tu elektřinu z toho prostě převedete k sobě. Pane Turku, já jsem kluk z paneláku, takže to jako první mě napadlo, tak je to realizovatelné? Oba jako kluci z paneláku, nevím, jestli bychom chtěli být součástí energetické komunity. Já si hlavně myslím, že je problém v tom, z jakých zdrojů bychom tu energii teda brali, jo? Protože pokud teda nakoupíme všechny ty čínské solární panely a větrníky a tak dále na výrobu větrné energie, tak on prostě pořád nefouká vítr a zrovna večer, kdyby si lidi chtěli nabít to auto, tak úplně zrovna ten solární panel nefunguje a my nemáme jak tu energii uchovávat. Především pokud by teda platilo, že se bude dít tady tahle ta zelená transformace, která má opravdu jako převychovávat lidi a změnit jejich chování. Navíc jako to i von der Leyenová to říkala, že emise musí být tak drahé, aby změnily chování lidí. Takže já věřím, že s tím pan Peksa souhlasí. Tak budeme potřebovat takzvané regulační zdroje, nějakou rotační energii. To znamená, že budeme potřebovat jako plynové turbíny, které budou jako vyvažovat ten energetický výpadek v ten moment, kdy samozřejmě nebude svítit sluníčko a nebude foukat. Jo. Nehleděte na to, že 7 největších firm, které dodávají solární panely, jsou samozřejmě z Číny. Jejich efektivita je 15–17%. Turbína v jaderné elektrárně má efektivitu 35%. A tak dále. Prostě technicky je to blbost. Tak vidíte to. Jak se vám to líbí? Energetická komunita, natáhnete si kabel k sousedovi.
Já jsem z toho byl úplně v šoku. Vzhledem k tomu, jak toho moc mám a kolik hodin jsem dneska mluvil, tak nebudu schopen dneska mluvit tak moc jako obvykle. Zapomeňte na to, že jsme tady dneska byli 3-4 hodiny, v žádném případě. Bohužel. Jestli tušíte někdo, co bude to překvapení, ten dárek. Já si myslím, že mnoho z vás by z toho mohlo mít radost. Tamhle už vidím. Zdravím všechny, Hranatost, Břeclav, super. Měli jsme nádherný sezení v Břeclavi minulý týden. Bylo to opravdu jako přátelské, velmi příjemné. Já jdu rovnou na dotazy, ať to dneska odsýpá trošičku rychleji. Doufám, že mi to půjde, že tady vidím už dotaz. I přečtu ještě v rychlosti přečtu od paní Dagmar, od fanouška. Zdravím pana Turka, mám dotaz. Pane Turku, zvažuji vaši volbu do Evropského parlamentu v případě, že uspějete. K jaké frakci byste se připojil? Bylo by nefér, kdybych teď říkal, k jaké frakci se připojím, protože ty frakce se po volbách velmi změní. Jsou tam, zatím v aktuální situaci, jsou tam jakoby třeba ECR, což je taková frakce, která je proti Green Deal a proti migraci. To jsou prostě pro mě úplně jako zásadní priority, nebo pro nás všechny, takže jako určitě nebudeme se zelenými, ze socialisty a tak podobně. Takže jako dvě takové ty menší frakce jsou vyloženě na naší straně, dá se říci. A je tam šance hodně lobovat i v jedné z těch největších frakcí, no vlastně v největší lidovecké, která teď hodně uvažuje o tom, že by pomohla s revizema. Takže je to prostě o lobování, je to o práci uvnitř těch frakcí a o jednávání a v případě, jak budou vypadat ty nové frakce. Nechci tady úplně z toho dělat propagandu EPčka, takže doufám, že jsem odpověděl stručně, jasně. Small Soldier X. Neslíbil jste minule, že dnes nám to vynahradíte za 20, nevím. Nevím, co bych měl vynahrazovat, nevím. Rozhodně dneska nejsem nemocný ani nic, takže nevím, co vám mám vynahrazovat. Je to možný, že vám to... Nevím, buďte konkrétní. Mám toho opravdu tolik, že si fakt nepamatuju, co přesně jsem měl vynahrazovat. Určitě zkrátka nepřijdete. Zdravím všechny, Hranatost, Břeclav, super, Jiří B. za 200. Zdravím, pane Turku, obdivuji váš klid i při diskuzích se soudruhy, jako z Kolaja, kteří většinou nic v životě nevytvořili. Myslíte pana Peksu a Peksa Kolaja, oni jsou ideologicky úplně stejní, akorát ten Peksa je asi ještě větší matfis šílenec, který sice mám pocit, že vystudoval fyziku matfis, ale tamhle už to někdo píše správně. Tamhle už to někdo píše, vlastně pod náma to vidím taky. Karel Benák, Peksa má fyzikální vzdělání na matfizu, přece se fyzikální zákony musel opravdu našprtat a co hůř pochopit, neměl by vrátit diplom. Já si myslím, že měl. Jako, viděli jsme to všichni. Dočtu ještě dotaz Jiřího B. Zdravím, pane Turku, obdivuji váš klid i při diskuzích se soudruhy. V životě nevytvoří a myslí, že bohatství a konkurence se dá dosáhnout jen jejich přáním, zákazy, regulací a přerozdělováním. Absolutně souhlasím. Je mi z nich úplně zle, je to prostě šílený. Oni si myslí, že hodnoty, že peníze vznikají tiskem peněz a tím, že si zajistíte nějaký státní dotace a myslí si, že elektřina vzniká v zásuvce, že? Já se omlouvám, já vždycky mám hlas v pořádku, pak jsem přijde, ale to je tak zahuleno, že prostě já nejsem schopný tady dlouho mluvit, takže i přesto, že se tady větrá, tak prostě já už začínám chraptět a přitom každý den mluvím 10 hodin, ale já jsem prostě alergický na cigára a tady to nějak prostě dneska zase je cítit. Takže já poprosím ještě o video s naším legendárním fyzikem číslo 2. Ta diskuze byla jako opravdu velmi zajímavá. Pokud jste ji na CNN Prima News neviděli, tak můžete si to najít na YouTube. Filip Turek, pan Peksa na Prima CNN, myslím, že to byl pořad. Co na to vaše peněženka? To nebyla 360, to byla peněženka. A
Ale určitě si můžeme pustit tady ukázku, pokud nemáte čas sledovat celý ten díl, tak se můžete podívat tady na to, pokud jste to nevěděli přímo na CNN. Pane Turku, váš názor, proč ten termín vůbec máme, 2035? Bude se posouvat z vašeho pohledu? Z mého pohledu se ten termín nestane, protože jako já nevím, jak pan europoslanec, já si prostě myslím, že existují rozhodně rozumnější lidi, kteří tomu rozumí, a to jsou lidi z průmyslu a jsou to ředitelé automobilek. Akio Toyoda řekl, že celá většina automobilového průmyslu tiše nevěří v budoucnost elektromobilitu a že reálná je v bohaté společnosti možná tak jako 20% účast elektromobilů v celkovém tom jako balíčku do budoucna. A samozřejmě kvůli elektromobilitě a kvůli této zelené politice celý Volkswagen měl problémy. Ředitel BMW už řekl před 2 lety, že pochybuje o tom, že výroba elektromobilů jako budoucnost a že je to velmi problematické. Šéf vývoje BMW řekl úplně to samé, pan Weber. Pan Peksa samozřejmě chce převychovávat společnost a chce vysadit lidi z těch aut, aby sdíleli auta. On si prostě představuje, že tady nebude 6,5 milionů aut, ale třeba 1 nebo 2 miliony aut, že se je budeme prostě nějakým způsobem sdílet mezi sebou, ale to prostě není jako svět, v kterém já bych chtěl žít. Oliver Zipse se jmenuje ještě šéf BMW, já jsem tam mluvil o panu Weberovi. Takže Oliver Zipse, ten se o tom bavil. A Thomas Schäfer, ředitel Volkswagenu minulý rok, řekl, že Volkswagenu hoří střecha. Takže tito pánové, kteří i přes obrovské nebezpečí, které jim hrozí za tyto výroky, díky ESG, díky zelenému auditu, tak se vyjadřují vlastně úplně opačně, než se vyjadřuje frajer, který tady jako prostě úplně popírá jako jakoukoliv realitu průmyslu a tak dále. Takže mně je to strašně líto, že prostě oni nejsou schopni reflektovat prosby a žádosti našeho průmyslu, který prostě jako křičí o pomoc. A bohužel velmi často nemůže, protože ty obrovské korporace jsou tak propojené se státem a se zeleným auditem a jsou tak ovlivněny Green Dealem, že je veliký problém, aby vůbec fungovaly. Dneska budu číst ty dotazy rychle, protože já opravdu bych dneska chtěl udělat rekord a chtěl bych ve 22.00 končit. Doufám, že to zvládneme. Já si myslím, že to je reálný. Tak. Daemon Targaryen. Zdravím, si se zeptat, jak bude vypadat předvolební meeting například ve Zlíně, kdo tam všechno bude a jak to bude probíhat. Ve Zlíně budu mít přednášku přes den na Univerzitě Tomáše Bati, jestli ji opět nezruší. Už ani nevím teď, na jaké téma to bude přednáška. Budu tam shodou okolností se svým kamarádem Richardem Chladem, kterému bych chtěl tímto veřejně poděkovat za to, že úplně neuvěřitelně bojuje za jakoby za mě, dá se říct, a za naše zájmy, co se týká voleb a co se týká teďko té aktivity, protože to, co se odehrává, je opravdu velmi zajímavý. V tom Zlíně určitě tam budu asi já, myslím si, že tam bude Robert Šlachta, myslím, že tam bude Nikča Bartůšek, myslím si, že tam bude náš milovaný Petr Macinka a samozřejmě mnoho lidí z motoristů, mnoho lidí z přísahy, mnoho lidí z Hranatosti, myslím, že tam bude Matyáš z Hranatosti, zdravím tě Matyáše, myslím, že tam bude mnoho z vás, protože i teď v Břeclavi, když jsme měli ve čtvrtek, tuším, krásnou akci, tak bylo mnoho našich sledujících, takže jsme se tam potkali s mnohými z vás a věřím, že tak stejně to bude i ve Zlíně. A kdo určitě budete chtít, tak tuším od 13 hodin mám přednášku na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně s Richardem Chladem a on mě asi pravděpodobně bude doprovázet i na ten předvolební meeting, protože pokud se podíváte na Richarda Chlada Instagram, což všem doporučuju, on má uzavřený profil, tady to vidíte, to je to prostě můj velmi, velmi, velmi dobrý a blízký kamarád, přítel, prostě jeden z mých nejbližších a teďko v době, kdy se opravdu jako dějou šílené věci, tak tento člověk, který by mohl trávit na Tenerife nebo někde na lodi nebo kdekoliv svůj drahocenný čas, mohl by se projíždět jedním ze svých Bugatti, jedním ze svých nejkrásnějších, nejdražších aut světa, ze svých asi 35, 37 aut, tak prostě 33, nemá ještě tolik, Richard snad přidá. Tak místo toho na plný úvazek, jako se snaží na plný úvazek, jako mě podporuje a s toho mám obrovskou radost, mě to až jako dojel. Takže pokud máte reálný profil na Instagramu, tak zkuste sledovat Richarda, protože to je prostě úžasný chlap, úžasný člověk a
Já mu moc děkuju. Stejně tak bych chtěl poděkovat Hranatosti za tu práci, co pro mě dělá, takže sledujte Hranatost na Instagramu. A pokud si chcete trošičku zkazit náladu, tak máme na Instagramu i jiné záležitosti, abyste trošičku věděli, jak to tam chodí. Takže, my jsme si pustili totiž už dneska tady soudruha Piráta, našeho zeleného kméra. A tady se dělou nějaký zvuky. Já ještě drobnost. Tady jsem viděl, že někdo psal, že děkuje my občané protektorátu za doporučení. Já už to tady nenajdu, ale každopádně můj kamarád Vítě Jandák produkoval úžasný trojdílný dokument, který se vysílá na ČT2 a dnes se tuším vysílal, teď nevím, jestli třetí díl nebo druhý. Já jsem ten třetí ještě neviděl, dva jsem viděl na premiéře v kině a minule před třemi týdny jsem tuším, bylo to před třemi týdny nebo předtím, před třemi týdny jsem mluvil o tom, jak neuvěřitelně některé detaily šly vlastně jako projektovat do dnešní doby. Z toho protektorátu a jsou v tom dokumentu. Takže doporučuji najít dokument My občané protektorátu. Je to fascinující, úplně úžasný a před třemi týdny jsem tady o tom jako důsledně a důkladně mluvil, takže si to klidně najděte. Takže ve Zlíně, a jo, a jak to bude probíhat? Tak teď v Břeclavi jsme měli obrovskou obrazovku, kde se promítaly fotky z mého života, z mého mládí. Nevím, kde je vzali, asi přísaháci vědí, jak najít věci. Takže bylo to úžasný, bylo to fascinující, bylo nás tam hodně. Seděla nás tam jako opravdu jako takhle celá řádka lidí s mikrofony a prostě probíhalo to tak, že si kdokoliv v publiku mohl vzít mikrofon a zeptat se nás úplně na cokoliv. A my jsme úplně na cokoliv velmi otevřeně odpověděli a dokonce tam mezi náma samozřejmě fungoval nějaký jako nepřipravený humor a vlastně celé to byla absolutní improvizace. Já se přiznám, že dnešek je taky absolutní improvizace. Já jsem sem přiběhl 10 minut před vysíláním, udělal jsem si pár poznámek a v podstatě bohužel moje časové vytížení je teď takové, že nemám úplně čas si připravit jakoby komplexní díl na komplexní téma. Ale zase na druhou stranu vidíte, že jak můžu, tak tu argumentaci na Green Deal, kterou jsem tady třeba jako dopilovával mnohokrát, tak ji všude používám. Možná bychom se mohli podívat na ten Instagram, na takový ty ošklivější věci tam, jo. Jak to vypadá jako do Evropského parlamentu podle propagandy, jo. Politika nejen pro mladé, nebo jak se to jmenuje, to je ono. Pokud chcete vidět pravou propagandu, podívejte se sem. Tohle to samozřejmě určitě platí nějaká skvělá neziskovka. A je to politika nejen pro mladé, která se jako snaží chovat jako úplně naučná, krásná, moderní in pro mladé lidi. Samozřejmě podobně jako Danuše, prostě se zabývá pouze mladými lidmi, protože mají pocit, že mladí lidé jsou nejlépe ovlivnitelní. A mně se opravdu líbí ta jejich jako úžasná objektivita, kdy představili 8 nejzajímavějších kandidátů do Evropského parlamentu. Tak se na ně podívejte. Máme tam prostě opravdu jako i několik v podstatě jednoprocentních kandidátů a přesto tam jsou. No a my i přesto, že máme okamžitě ještě před začátkem kampaně, nám objektivně naměřili 49%, protože samozřejmě tamhle vidíte přísaha motoristé jsou, protože samozřejmě dosah motoristů a dosah přísahy dohromady dělá opravdu jako velký dosah lidí, takže i naše bublina tady našich příznivců vás dohromady dělá obrovská čísla, takže jsou z toho všichni špatní, všichni v šoku a začalo opravdu peklo a je vidět, že nám to všichni moc přejí. Tímto si udělám i reklamu pro ty z vás,
kteří tak nějak jako, které by vás zajímalo to překvapení, já ho asi teda prozradím, protože nikdo z vás nehádá, co to je, možná ještě chvilku počkám, jestli to někoho napadne. To překvapení do pár týdnů bude na www.filipturek.cz, takže už teď, když se tam podíváte na www.filipturek.cz, tak tam, tak teď je tam zatím jakože možnost přispět a tak dále, ale přímo na tomto webu, na který najdete odkaz přímo v bio na mém Instagramu, tak do pár týdnů se objeví něco, na co čekalo mnoho z vás několik let. A já ještě přečtu dotazy teďko a za 10 minut, pokud to teda někdo neuhádne, tak já to prozradím. Nedá se nic dělat. Tak, Luděk Petrov. Zdravím vás, pane Turek, máte určitě můj hlas v eurovolbách. Nebude to překvapení, že bude vydána kniha o vás. Zdravím vás a držím palce, pevné zdraví. Luďku, já vám moc děkuju a gratuluju. Mám pocit, že jste právě získal asi první knihu, kterou odsud budeme posílat. Pokud o ní máte zájem, tak jestli můžete prosím napsat e-mail tady do, na tamhle to má na stream@xtv.cz a někdy za 3 měsíce nebo za 2,5 měsíce by vám měla jako dárek přijít tady kniha s věnováním. Takže tam jenom napište e-mail, napište, že jste vyhrál tu knihu a že vám ji máme poslat hned, jak bude. A měla by být v druhé polovině května. Což ono se to nezdá, ono to fakt je za chviličku. Takže doufám, že se vám kniha bude líbit. Můžu vám říct, že to nebylo úplně jednoduché, že opravdu jako dát dohromady celý život úplně od dětství se všema opravdu jako nepříjemnýma věcma, které se mi kdy v životě staly, i velmi jako věci, které nevědí možná ani moji nejlepší kamarádi, o nějakých nepříjemnostech, které jsem zažil, o paradoxech mýho života, o obrovských kontrastech mýho života, i opravdu jako takových jako smutných událostí a naopak o extrémních událostí. Do určité míry tam je vysvětluju to, jak jsem začal nějakým způsobem obchodovat, podnikat, to, jak jsem cestoval, jak jsem obchodoval v zahraničí, co všechno jsem dělal, jak jsem se dostal, jak jsem získal nějaké první úspěchy, jak se mi povedlo v nízkém věku vybudovat automobilovou sbírku, ale i úplně takové jako běžné momenty jako z lidského života, jako, které byste možná u mě si ani neměli představit, že jsem prožil, tak to tam je a já jsem až jako vyděšený z toho, jak moc otevřený v té knize jsem. A tím, že jsme tu knihu dělali takovou jako formou rozhovoru, že vlastně jako jí se mnou dělal člověk, se kterým mám velmi korektní a dobrý otevřený vztah a máme společně jako humor a všechno, tak jako si myslím, že ta kniha díky tomu bude extrémně otevřená, že to je opravdu jako zpověď. Zatím do těch přepisů nahlídlo pár lidí z vydavatelství a říkají, že to je absolutní fenomén, ta kniha. Takže pracuje se na tom, aby to bylo, protože já jsem tu knihu slíbil svým kamarádem Zedem, tímto tě zdravím, Zede, který se mnou vytvořil základ, první podklady, ty myšlenky toho, jak by ta kniha měla být koncipována, co by tam v ní mělo být, protože můj život je mnoha lidem záhadou, mnoha lidem trnem v oku a ta kniha se bude jmenovat, já jsem to nevymyslel, ale samozřejmě nezbývá mi než souhlasit, ta kniha se bude jmenovat jako Filip Turek, hranatá legenda, takže fenomenální a myslím si, že jako každý hranatý fanoušek a každý příznivce nutně bude muset tu knihu samozřejmě mít. Takže je to odevzdání mého života jako vám všem. Jako opravdu jako nikdy jsem nebyl tak otevřený a i moji úplně nejlepší kamarádi se tam dočtou věci, z kterých budou úplně v šoku. Takže jinými slovy, Luděk Petrov, Lukáše si můžu poprosit zapsat Luďka a počítat s tím, že napíše mail. Já věřím, že v tom máme tady pořádek. A takže doufám, že Luďku o tu první knížku, kterou budeme zasílat, jako nepřijdete. Ondra N. Piráti jsou hloupí, elektřina se nevyrábí v zásuvce, všichni přece víme, že se vyrábí v elektroměru. Těším se na 6. A máme to tady, dneska budu trošičku reklamní. 6. přes příští sobotu se uvidíme v Top Hotelu Praha. Od 14 hodin, jestli se nepletu,
Tam bude celodenní v podstatě akce až do večera. Bude tam i mnoho prezidentů, co jsem tak já zaslechl, tak doufám, že i náš prezident, pan prezident Klaus, pan prezident Zeman, myslím, že slíbil účast, a další drobnější prezidenti, myslím, že se tam také mihnou. Lístky jsou kompletně vyprodané a na všechny se těšíme. Takže můžeme jít na další malou krátkou otázku. Vojtěch Srb, moderátor byl zjevně na vaší straně, to mě pobavilo. No já si nemyslím, že byl na mojí straně. Možná to tak vypadá v těchto úryvcích, ale když se podíváte na YouTube, si najdete celý ten rozhovor, tak rozhodně dával velmi složité otázky i mně a rozhodně ten rozhovor nebyl zadarmo. Zkuste si stopnout, když reaguje Pirát, vy se připravujete na jeho odpověď a pak dá pan moderátor otázku a stopněte si to a zkuste do vteřiny začít jako inteligentně na to reagovat. To fakt nebyl lehký rozhovor. Takže zase jako prostě je těžký, pokud jako někdo vypráví úplný nesmysly, aby mu ten moderátor dával zapravdu. Že? Marcela Petrová. Krásný večer, bude v plánu nějaká podobná akce jako v Břeclavi i v Praze a případně kdy? Děkuji. Já si myslím, že 11. dokonce, že za chvilku bude v Praze už ta akce. Takže akce v Praze určitě bude. Bohužel já tlačím na svůj tým, aby mi potvrdili už všechny termíny všech akcí, ale všichni tvrdí, že ty termíny není úplně ještě jako radno zveřejňovat, protože nejsou potvrzeny 100% všechny, takže ještě počkejme a když budete sledovat můj Instagram nebo i můj Facebook, na Twitter ten beru jenom jako, že se tam takhle hodí rybičkám granát, tak určitě vytvoříme grafiku, kde budou všechny akce na jednom obrázku, ať vidíte, kde budeme. Já si myslím, že v Praze ta akce určitě bude a bude zásadní, bude asi otevírací a možná i potom jako závěrečná nějakým způsobem. Takže zatím tuším 11. dubna. Nechci vás mystifikovat, protože nemám kalendář v hlavě. Sabina Jelínková, zdravíme vás. Hezký večer, s Vicky zdravíme. Také zdravím. A doufám, že Vicky jako Vicky ještě vzhůru, tak mám obrovskou radost z toho obrázku. Obrovskou. Evelína. Ahoj, Evelína. Dobrý večer. Na čem mi rozum zůstává stát, jak moc se tlačí na používání elektroaut? Přitom kompletní elektrifikace železniční trati v ČR je projekt trvající okolo 15 let a pořád nemá konce, dopíši. No, tak moc se tlačilo na odstavení dieselových mašin a jak jsou nám pořád dobré na vedlejší železničních tazích názor, kam se ztratila ta urgence. To je trošičku něco jiného. Nelze srovnávat vlaky a auta, protože vlaky jsou pro tu elektrifikaci opravdu jako vhodnější. Jo? Jako, tam je to něco jiného, tam oni sebou nevozí ty baterie. Že? Takže to je jako ten... To je hlavní rozdíl. Tam není jako problém elektromotor jako takový je geniální, jednoduchá věc, v jednoduchosti je krása. Problém u elektromobilu je baterie a celkově ta infrastruktura na to dobíjení. Jo, ta železnice, ta se nabízí k tomu, že součástí toho všeho je vlastně ta infrastruktura a ten princip je prostě jiný, jakoby rozdílný. Takže. Ale jako je to samozřejmě taky tak, že... Já normálně začínám chraptět. Tady prostě je klimatizace a kouř cigaret a to je konec pro mě. Já to nedám. Prostě fakt končíme za 20 minut. Nebo kdyby mi Lukáš udělal čaj, tak mě možná zachrání, když stejně budeme za 20 minut končit. Děkuju, Lukáši. Omlouvám se, že vám do těch cigár furt tak útočím tady, ale to mám asi po tátovi. Tak. Eliška Přikrylová. Pane Turku, dnešní přenos na YouTube z demonstrace zemědělců v Bruselu byl zatemněn a znovu
nenalezen, a to po souboji policejních vodních děl a obrovského fekálního vozu, že by cenzura... Cenzuře se budeme dnes věnovat určitě. Počkáme si, až mi Lukáš přinese čaj. A doufám, že vás tady nepořežu svými hlasivkami na dálku, protože už slyším, že je to špatně. A bohužel prostě tady jsou bojové podmínky pro moje hlasivky. Já se obávám, že cenzura, nechci říct, že by byla zásadnějším problémem, než je třeba Green Deal nebo nová migrační krize 21. století, ale rozhodně politická korektnost, cenzura, nálepkování, rozdělování na lepší a horší lidi, to prostě všeobecně problém je. Nestrannost médií neexistuje, to je jasný, ale že ty rozdíly budou tak extrémní a že se budou opravdu jako upozaďovat některé informace tak masivně, to prostě jsem si neměl nikdy moc představit, no, souhlasím. Nicméně já se přiznám, že s mým pracovním nebo s mým všeobecným nasazením teď z mnoha pochopitelných důvodů nemám čas úplně sledovat přenosy na YouTube. Bohužel, rád bych. Miroslav Půček, hezký večer, Filipe. Vaše středy s pitomci jsou skvělé, přeji úspěch ve volbách. Jsou skvělé, počkejte, já to tady vypnu, už mi to pije krev. Tak. Jsou skvělé a jsou jako zajímavé v tom, že třeba on jako nepřišel ani do toho studia, což byla hrozná škoda, protože... Ale myslím, že se máte na co těšit, protože tuším a nechci to zakřiknout, že tento pan Pirát přijal pozvání do Insider podcast. A v Insideru je i jako větší prostor na to debatování. V těch velkých televizích, v těch diskuzích ten vysílací čas je velmi drahý a drahocený a máte tam, je to jak na startu formulového závodu nebo automobilového závodu, prostě adrenalin, start, máte vteřinu na to prostě všechno začít říkat a rozmyslet si to a nebo jste v háji, takže je to trošičku úplně jiný sport, než je tady to naše streamování. Já jsem se na vás zase velmi těšil. Já to tady opravdu beru jako odpočinkově, jako takovou pohodu, takže to je úplně něco jiného, než když jste prostě jste tam. Tak, Robert Drtina. Počkejte, já jsem... Jo, přeji úspěch ve volbách. Děkuju, Miroslave, děkuju. Robert Drtina. Pane Turku, mám knihu od pana Šlachty s věnováním. Co mám udělat pro to, abych měl i vaši? Sledujte www.filipturek.cz. Tam bude během opravdu pár týdnů, by se tam ta kniha měla už jako vizuálně objevit, jak bude vypadat. A bude možnost ji předplatit a předobjednat. A to si myslím, že jako je zásadní, protože my přesně budeme i vědět, jako kolik těch knih do tisku dát, protože jsou i velké odhady o tom, že těch knih by, že by o ně mohl být extrémní zájem. Takže i doporučuji možná si je předplatit, aby pak nebyl problém s tím, že jich je nedostatek. Protože já jsem neprozřetelně, nebo možná, že to byl podvědomně dobrý marketingový, tak tu knihu začal recenzovat už někdy před 2014-15. Děkuju, jste hodné, díky. A to znamená, že potom jsem jako pár let byl za úplného pitomce, protože jsem furt všem vysvětlal, víte, tak máme už jako tu knihu z půlky, z 60% na ní máme připravený materiál. My jsme začali úplně od nuly. My jsme se tím materiálem, co vzniknuli, jenom inspirovali. A udělali jsme to úplně spontánně s těma jako dlouholetejma jako poznámkama a poznatkama vlastně z psaní té původní knihy. Udělali jsme to jako profi a udělali jsme to na jeden zátah. Jo? Proto já jsem jako časově hodně zaneprázdněný, protože ještě do toho tempa s těma mnoha lidma, s kterými se jako furt setkávám, tak jsem se asi dostal ještě do toho závodu jako psaní té knihy. Není to vůbec jednoduchý, aby ta kniha byla smysluplná, aby opravdu jako velkou část nebo z určitýho úhlu pohledu ten život jako nějakým způsobem obsáhla, tak musíte mít, aby ta kniha měla, nevím, 180, 200 stran, něco takového. Tak samozřejmě víte, že já když začnu chrlit informace, tak to potom jako je rychlý, ale přece jenom tohle nebylo úplně na chvilku a nebylo to úplně jednoduché a
Ještě nás čeká příští týden hodně práce a pak se to bude jako sepisovat. My to zase máme tak ultimativně, že když se do něčeho dáme naplno a teď jsme si to prostě jako řekli, že to uděláme, tak to bude. Takže pane Drtino, Roberte, určitě budete mít jako knihu s věnováním. Dá se říct, že jako věřím tomu, že se to určitě povede. Už se zase zakecávám. Maršál Duratek. Bude prosím i audiokniha. O to mi většinou teda jako mě prosí mnoho slečen, abych nahrával audioknihy a pohádky. Nevím, i dámám se líbí můj hlas, když ho zrovna nemám takhle zlikvidovaný. Klimatizací a cigárama. A já si myslím, že ne, že to bude prostě na kvalitním hezkým papíře klasická kniha papírová, že to je to nejhezčí, ale třeba vznikne nějaká varianta, to já se přiznám, že vůbec ani nevím, jak audiokniha funguje, jestli to je na Spotify, nebo jestli jak to, jako, to je nějaký, jako, to je vlastně to, čemu se říká podcast možná. Já jsem v tomhle trošičku zaostalý, prostě konzervativní, já znám knihy jenom v té normální podobě, takže, nebo normální, v té tradiční podobě. Tak třeba když o to bude zájem, tak se něco takového stane. To možná, že potom nějaká další verze. Aha. Prý to vzniká tak, že někdo tu knihu, nějaký herec celou načte. Jenomže já si myslím, že audiokniha o mne by měla právě úspěch, kdybych ji načetl já. Takže uvidíme. Když bude velký zájem, neříkám ne. Leonardo Japapa. Zdravím vás, Leonardo. Pevně doufám, že v knize budou historky, jak jste před hospodou nechal nastartovaný Nissan GTR hospodu srovnal se zemí. Leonardo asi mě zná nějak jako důkladně. Jo, to bylo, to tak bylo, no, že prostě děli se věci. Neříkám, že ne. To bylo na Jižňáku v roce 2009-10. To už je promlčené. To jsem byl mladý, divoký. Byl jsem prostě zvíře a mnoho lidí to ví. Já to o sobě netajím. Ta kniha to absolutně otevře a já si nehraju na žádného svatouška. Lidi se vyvíjí. Myslím si, že je ze mě velmi kultivovaný člověk, ale prostě vzešel jsem z nějakého prostředí a ta kniha to odhaluje. Takže dá se říci, že i Nissan GT-R, i podobná nějaká situace tam zaznívá. No. Takže něco takového tam bude, Leonardo. Janík Kuželová. Děkuji za příspěvek, nebo děkujeme, my všichni tady. Michal, děkujeme za příspěvek. Jirka Maso. Jirka, vy neřešit politiku, neříkat dezoslova pávek a zůstat u těch aut. Tak bych snad i řekl, že jste sympaťák. Co se na ty volby vykašlat? Děkuji. Jirko, vy jste taky sympaťák. V podstatě musím říct, že vy jste z těch lidí, kteří jsou vlastně na tom druhém břehu, na tom liberálně progresivistickém. Vy jste mi vlastně taky sympatický, se musím přiznat. Mě to taky baví. Vykašlat se na ty volby, no to bych vám udělal radost a udělal bych hlavně radost paní Danuši, cenzuruši, a my se můžeme, víte co, mě bolí v krku, nechci začít ztrácet hlas, takže pojďme si pustit, kolik podle paní cenzuruše existuje pohlaví. Jestli to tam má naše, tak pojďme na to. Kolik existuje pohlaví? Podle vás? Tak většinová společnost se shodne na tom, že existují dvě, ale myslím si, že bychom měli respektovat, že jsou v naší společnosti minority, které mají jiné pohlaví a že bychom to prostě měli akceptovat. A jaké myslíte jiné pohlaví? No tak třetí, čtvrté, páté. Já už nevím, kolik v tuto chvíli jich je, ale pro mě není důležitý, kolik jich je, ale pro mě je důležitý, aby většinová společnost tady toto akceptovala a nenálepkovala tyhle lidi, protože nálepkování je to nejhorší, co vlastně v tuto chvíli ve společnosti můžeme dělat. Já taky nevím, kolik jich má paní Danuše těch pohlaví, ale
Tohle je drsný. Tohle bylo brutální. Děkujeme Standa Show, byl jsem tam taky, najděte si to. Byl to zážitek, nevím, jestli to náhodou není, jestli to je na YouTube nebo kde, nebo jestli má Standa nějaké svoje hero nebo něco, nevím. Ale myslím, že teď mi i Standa psal, že budou debaty u něho, takže mě zve, takže zdravíme Standu do Standa Show a zdravíme paní Danuši, která teď neví, kolik jich je a neví, jaká to jsou, ale je to třetí, čtvrté, páté a nevíme, kolik jich vlastně je. To prostě, já nevím, nemám slov, možná, že vás napadá, jak to je. Pojďme se podívat na nějaký její další zelená, o zelené transformaci, jak ona má prostě ty krásné vidiny toho lepšího světa. Zelenou transformaci je potřeba revidovat. Rozhodně nemůžeme před ní strkat hlavu do písku. Měli bychom ji vzít jako příležitost k inovacím. To je něco, co v České republice moc neumíme. My většinou se snažíme těm změnám bránit, říkat, že nepotřebujeme. Když náhodou ty změny jsou, tak strkáme hlavu do písku a říkáme si, že se to přežene. Tak změna klimatu a adaptace na sucho se sama nepřežene, to musí někdo skutečně odpracovat a udělat. A může to být příležitost k inovacím. A znovu říkám, ta opatření je potřeba racionalizovat a vzít v potaz, že na konci toho řetězce jsou zemědělci, kteří skutečně hospodaří a na ně to skutečně dopadá. Racionalizovat, dvakrát hlava do písku, příležitosti přehodnotit. Vy jste tomu rozuměli, jak to myslí? Takže je pro Green Deal nebo není? Před volbama najednou zase není. Mělo by se to přehodnotit, nebo je to teda příležitost. No, to je opravdu, tohle to byla fenomenální ukázka toho, jak politik, jestli se to tak dá nazvat, dokáže v mnoha větách neříct absolutně vůbec nic. Prostě jak, nemá jasný stanovisko, není schopna prostě říct, jako co je na Green Dealu dobře, co je na něm špatně, co ten Green Deal vlastně je, jak kdyby to nevěděla. A prostě tady tyhle ty všeobecní floskule mě to tak uráží. Já nerozumím tomu, jak mohou lidé pořád dokola akceptovat tento způsob vyjadřování politiků. Proč neřekne, na Green Dealu se mi líbí to, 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 nelíbí se mi to a to. Je potřeba to dělat takhle, tohle je špatně, tohle je dobře. Ne, prostě lenost, neschopnost, nevím. Nemůžu si to představit. Pojďme si pustit ještě vlastně jako takovou dobročinnou věc, protože, jak vy víte, velká část našeho obyvatelstva i podle průzkumu dlouhodobě si nepřeje euro. Za prvé proto, že to euro je výhodné jenom pro těch pár největších firm České republice, které v podstatě jsou německé, pro exportéry. Za další proto, že každý podnikatel nebo kdo chce, tak může mít i eurový účet, nemusí mít pouze korunový, já mám také eurový účet. Za další, protože možná ani za protektorátu nám nevzali korunu a neměli jsme říšskou marku, neměli jsme říšskou korunu, měli jsme prostě korunu protektorátní. Za socialismu ani při té šílené krádeži v 50. letech, při té měnové reformě, nám nenarvali rubl. Ani v roce 68, když přijeli Rusáci okupovat naše území, oni to nebyli jenom Rusové, ono to bylo samozřejmě vojska Varšavské smlouvy, tak víme, kdo všechno tam byl. Tak nám nevnutili rubl ani v tento moment. Takže nevidím důvod, proč, když i Švédové si odhlasovali, že dodatečně, že nechtějí euro, že si nechají svoji korunu, proč Dánové, proč ty úspěšné země, prostě když si nevzali euro, proč když víme, že ze Slovenska migrovalo x desítek procent obyvatel, protože tam je pro ně prostě draho a protože pro ně je zajímavější vydělávat kdekoliv jinde, jenom ne tam, hlavně u nás. Proč my bychom měli se stát součástí dluhové unie? No, pojďme se podívat, proč. Souhlasím s panem prezidentem, že bychom měli začít činit konkrétní kroky, které nás dovedou k přijetí eura. Politik by se neměl řídit jenom průzkumy veřejného mínění, ale měl by dělat i věci, které jsou správné. Euro v naší zemi není populární, ale bude pro nás výhodné. Pojďme se tedy podívat na základní argumenty, které v diskuzi zaznívají. Možná jste si všimli, že když jedete na dovolenou a měníte koruny na eura, tak dneska byste za 25 korun a 20 haléřů dostali 1 euro. Když se ale z dovolené vrátíte zpět a nějaké peníze ušetříte, tak za 1 euro dostanete zpátky už jen 23 korun a 90 haléřů. To jsou ony transakční náklady, které musíme platit za to,
že nemáme euro. Transakční náklady se týkají i firem. I firmy se musí zajišťovat proti kurzovým rozdílům. Za posledních 5 let kurz koruny kolísal v rozmezí 23 až 28 korun za euro. A to je skutečně pro exportéry obrovský rozdíl. Když bychom přijali euro a stali se členy eurozóny, tyto náklady spojené se zajišťováním kurzového rizika by firmám zmizely. Taky vás pálí mozek? Já mám moje pupínky na mozku z toho. Tahle ta paní je ekonomka, není, že ne? Ona je profesorka určitě nějakých přírodních věd nebo něco takového. Transakční náklady, tak za prvé, pokud platíte kartou, což pravděpodobně i voliči dělají v těch 18 letech, nebo pokud jedete na školní výlet a dostanete to kapesné, tak se vás to možná týká. Nicméně, jestli tohle to je argument pana prezidenta a paní Danuše, tak asi nemám dál, co bych dodal, pojďme na nějaké dotazy. To bylo fenomenální tohleto. Sice si to nepřeje nikdo z vás, ale je potřeba dělat věci, které si přeju já a pan prezident Pavel, protože nám to někdo poradil, sice nevíme, proč to udělat, ale přijde nám to jako super cool nápad, protože volte Danuši, protože jste mladí. Ty krávo. Pardon, šmarja, já se zase tady něco řeknu. Johana z Parku. Já myslím, Johana z Praku. Pane Turku, jaký názor máte na volbu příštího českého eurokomisaře? Hrozí, že to bude Danuše? Myslím si, že by se měly spojit všechny politické síly napříč všemi stranami, aby to nebyla ona. Paní Danuše to pravděpodobně bude, protože už na tom pracuje i pan Fiala. Paní Jourová se nechala slyšet, že komunikuje s paní cenzuruší Danuší Nerudovou a bohužel já se opravdu bojím toho, že Evropská komise čeká na přítomnost této hyperdámy, kterou nikdo z nás neví, kde se vzala. Nikdo neví, z jakého důvodu tato mladá, krásná, ostře inteligentní dáma najednou vstoupila do české politiky. Jaká neviditelná síla žene kupředu tuto osobnost? Já tomu osobně nerozumím. Já jsem se těšil na duel s ní do Insideru a ještě na jeden rozhovor. Na dva rozhovory byly odmítnuty, tak doufám, že se někde potkáme nebo utkáme názorově, že se budu moci trošičku argumentovat. Určitě věřím, že bude připravenější než v těch svých videích, která jsou opravdu určená, řekl bych, náctiletým. A vlastně musím se přiznat, že paní Danuše Nerudová a i pan prezident Pavel jsou pro mě opravdu jako živoucí a chodící ukázky toho, proč si tyto elity přejí volební právo od 16 let. Podívejme se na to. Krásně to tady máme. ODS chce jako eurokomisaře prosadit Stanjurova náměstka navzdory dohodě se starosty. V koalici jsme se dohodli. Tak uvidíme, no. Petr Fiala by tyto spekulace měl rázně ukončit a potvrdit, že dodrží dohodu. No, já se obávám, že to dopadne nemile, protože ať už eurokomisař ze strany pana Fialy a úžasného hnutí STAN a těchto sil v naší zemi bude kdokoliv, tak věřte tomu, že to bude eurofederalista, který chce Green Deal a který věří, že máme 3., 4., 5. pohlaví a tak dále. To jsou samozřejmě, je to trošičku humor poukazovat na ta pohlaví, ale ta neschopnost říct na rovinu, že existuje chromozom XY, to ukazuje o tom, jak patologický problémy v hlavě mají tito lidé. A pokud chceme, aby tito lidé ovládali Evropu, tak jim to dovolme. No. Prostě máme teďko šanci za 2,5 měsíce ve volbách, za dva necelé, ani ne, máme šanci ukázat, že tohle peklo prostě nechcem. Teda, to je zase téma. Svobodný zednář. Pane Turek, hlásím vaše hranaté dobro u nás v tajném spolku. Máte od nás 100% podporu do Evropského parlamentu. Děkujeme svobodným zednářům. Evelína. Ve větších mrazích trole přeci zamrzají, nebo ne? Tak moc se to pomíjí. Možná zima už neexistuje. Většina karga se převáží v noci ve velkých nápravách.
Jasně, ale není problém elektrifikace železnic, jo? To není problém, s tím se dá potýkat, to má své výhody, nevýhody, to je opravdu něco jiného. Jo? Tam jako u dopravy jako neznamená, že všechna elektrifikace je špatně, v žádném případě na to. Navíc tam se dá samozřejmě používat mnoho druhů. Ale chápu argumentaci, jako absolutně. Ahoj Vojto, Vojtěch Hlavatý. Posílá Ečka z Německa. Ahoj, zdravím tě z Jarní říše. Nezapomeň zmínit v knize i motokáry v Radotíně a úžasný dýchánky na Sosnové. A moc, moc ti k tomu blahopřeji. Jsem rád, že jsi přehodnotil a knížku vydáš. Opatruj se. Vojto, ty budeš mít taky věnování. Takže jako samozřejmě motokáry v době, kdy jsem se 108 kg porážel pro profi motokáristy, no, tak byla to dobrá doba. No. Odhodlání jsem měl veliké v té době. Tady Karla Barková. Chtěla bych vědět, co mezi nohama má dle naší krásné a mladé čtvrté pohlaví, proč se jí na to nezeptají. To by byla bomba. No, já bych se jí na to zeptal. Leny Lindemann. Dobrý večer, Leny. Lukáš Filip. Zdravím, Filipe. Blbost, Danuše nezná hranic. Lze udělat revize jejího titulu. Já bych nedělal revize ničího titulu. To si myslím, že je asi zbytečné se takhle do někoho jako v osobní rovině navážet. To ať si každý sáhne do svého svědomí. Já osobně zažívám osobní útoky úplně na všech frontách a myslím, že stačí, že tím obětním terčem jsem já. Já jakoby nemám v sobě žádnou zášť, že bych jako se pletl někomu do osobního života nebo zjišťoval, z jakého důvodu má titul. Tak viděli jsme, že pan Peksa má vystudovanou fyziku na matfizu a prostě jako přitom jako podle mě neovládá fyziku druhého stupně základní školy. Já si nemůžu pomoct. Paní Danuše zase ekonomka, jestli se nepletu, a říká, že transakční náklady jsou důvodem, proč bychom měli se stát součástí dluhové unie, i přestože profesoři ekonomie a velcí ekonomové to nedoporučují, i přestože Česká národní banka na nový rok prezidentovi nedoporučila, abychom začali postupovat v těch přijímacích řízeních pro euro a tom, co tomu předchází. A Nevím, já tomu prostě nerozumím, proč se ti lidi takhle chovají. No. Pojďme se podívat ještě na paní Danuši. Ona je totiž strašně moc jako cool. Ona totiž ovládá Gen Z slang a to si myslím, že je hodně cool. Pro boomers. Trochu dozimetr a toxic, ale jinak celkem legit skillé. Tak tady k tomu bych asi chtěla něco říct. Paní poslankyně Schillerová rozhodně není slej, tady na sockách. Je spíš fake. Je bestie s Babišem. No ale pamatujete na ten rozpočet? Girl math is not mathing. Neustále o něčem jepuje, ale krom tanečku na TikToku, for real, v ní nikdy nic nevypadne. Nevěřte hnutí ano. I když k vám mluví vtipným Gen Z slangem. Je to totiž celý scam. Já nevím, kde je víc scam. Jestli paní Alenka nebo paní Danuška. Já jsem z toho v šoku. Rozuměli jste jim? Já se prostě omlouvám, ale ta jako politická kultura v České republice, pokud je taková, tak prostě, jako pokud mi tady občas ujede zprostý slovo, já se nemám za co omlouvat. Mně tohle přijde tak bizarní, že opravdu jako je to už úplně jedno. Tady je opravdu všechno jedno na téhle politické scéně. To je opravdu brutální. Je to teda hodně zajímavý, že vlastně paní Danuše je velmi cool, paní Alena taky. Jsme si všimli, že se prostě pustili do lovu mezi mladé lidi. Já teda mám svých příznivců z té mladé generace poměrně dost a já mám jako pocit, že tyto dámy si myslí, že to, že je někomu 18 nebo 20 nebo 19 nebo 25, koho lze ještě považovat za mladého, i když já osobně jsem nikdy
jako ani někoho, komu je 16, 17, nepovažoval třeba za dítě. Jo? Jako a sám sebe jsem už, já nevím, v kolika letech jsem měl pocit, že už jako mám samostatné uvažování, takže já jako tomu rozumím, že se jim někdo chce přiblížit, když je ve věku, kdy prostě jako to není asi úplně cool mluvit Gen Z slangem, ale jako generace Z slang, jestli tomu dobře rozumím. Já bych spíš řekl, že to je nějaký jejich argot, ale oni si prostě myslí, že to, že někomu 18, znamená, že je blb. No a já si to prostě nemyslím. Takže dokonce jsem měl to štěstí, že pokud jsem jako malý dítě prostě jako se o něčem bavil s rodiči nebo se svými známými, nebo s tetou, s dědou, s babičkou, tak oni se mnou mluvili jako s dospělým člověkem. No a tyto dámy, podle mě, jsou přesně ten typ lidí, co jako dělají ještě na 13. dítě tuťu, jako jo, prostě tohle, co předvádí, prostě jako ukazuje, že si prostě 18-letých lidech myslí, že jsou idioti, no. Já si nemohu pomoct, možná i v té mé knize uvidíte, že prostě v nízkém věku se dají dělat normální věci a tohle, to je prostě trapnost. Je to v podstatě ponižování nebo jako neúcta vůči těm mladým lidem, a já naopak jako mám tu teorii, že vlastně tady je problém, že vlastně dneska 18, 20 letí lidi a 15 letí lidi mají velmi často deprese. Jo? A teď jako jaké mají mít asi psychické rozpoložení, když nemají žádné sny, jo? Když prostě na vás tady ty tetky prostě předvádí tady tuhle tu trapnost na jedné straně. Na druhé straně vás chtějí obejmout, protože vám jako chvilku předtím jako řekli, že uhoříte a že máme klimatickou nouzi a že je potřeba prostě, aby jsme okamžitě si všechno zakázali a zavedli emisní daně úplně na všechno, že nic jiného než daně Green Deal není a převýchova společnosti. Takže mě, když bylo 15, 18, 20, tak jsem si představil, že si koupím krásný auták, budu se svojí nádhernou holkou celý život ideálně a udělám jí, já nevím, třeba hromadu dětí a prostě budu mít auta, dům, prostě budu mít ten americký nebo český sen v té době. No dneska český sen neexistuje, já samozřejmě tu rodinu ještě nemám, pokazil jsem taky mnoho věcí, ale prostě ty sny byly a šel jsem si za něma a mohli jsme si za těma snama jít. No tady dneska dnešní lidi si prostě se koukají na tohleto, já se fakt nedivím, že nechodí k volbám. Prostě tohle hrůza, děs a nedivím se, že mají depky. Uhoříte, budete mít klimatickou úzkost, nemějte pohlaví, prostě vyberte si ho později a poslouchejte tady tyhle ty paní. No. Neuvěřitelné. Mě z toho zle. Jan Palenčár. Pane Turku, zdravím vás a diváky. Užívám si to a chci informovat, že už je čas. Tyjo, já jsem to zase přepál. Já jsem říkal, že v 10 končíme. Ale zachránil nás čaj. A pozor, s Danuší jsme neskončili, protože tohle to byla ohromná jako ukázka její povrchnosti, její neschopnosti, ale podíváme se teda ještě na něco zajímavějšího, protože existuje takový fenomén, že pokud chcete jít s někým do diskuze, pokud někdo opravdu jako hlásá, že Green Deal je dobro a že je prostě pro mladé a že vlastně jako jediný argument, který ve veřejném prostoru říká, musíte mě volit, protože prostě jste mladí, což je jako co? Jakože věk jako je něco, jako to je základní ukazatel, nebo je to charakteristika nějaká, nebo součást charakteru je věk. Já jako jsem právě myslel, že je jako trapný jako poukazovat jako primárně na věk někoho. Tak, Lucie Ptáčková, protože by cenzuše musela uznat, že o Green Deal nic neví a že ho vlastně ani nečetla. Proto ty její nic neříkající věci, pupínky z ní mám taky. No, ono jako samozřejmě, že ona jako se připravuje a určitě to není, takže by šla někam jako úplně nepřipravená, ale prostě asi ví, že kdyby šla se mnou na rozhovor, takže by se musela připravit hodně. A navíc ona je přeci něco víc. Ona patří mezi ty lepší lidi a jejich jako boj proti mně je ignorace. Samozřejmě na to jsou jako názory, ty, že bych ji argumentačně úplně sundal a znemožnil. To já si takhle fandit jako nechci. To
Chraň Bůh. Stínový antikrist, miluju ten honek. Stínový antikrist, moc vám fandím, tak přísahejte Kristu, že mě nesklamete. Poslední přísaha mi propadla. Antikrist o Velikonocích. Nesklamu vás. Určitě ne. Jako věřte mi, že já ten zákaz těch spalovacích motorů tam prostě demontuju. Já prostě jako do toho jdu jako do války a já když se do něčeho kousnu, tak nesklamu. Milan Červenka. Držím palce, ať to do EP vyjde. Potřebujeme tam hodně rozumných a normálně smýšlejících osobností. Vážím si toho, děkuju. Evelína. Líbí se mi, Evelíno, že dnes seš tady s námi. Jak můžeme akceptovat něco, pohlaví 4, 5, 6, co nejsme schopni vizualizovat či podložit vědecký význam? Ne, pocitově chtěla bych být její žačka, ta by utekla. Problémy kurzu, hedging, to je odpověď. Jasně, absolutně souhlasím. Prostě chromozom XY, to máme tady základní školu pro paní Nerudovou a pro pana Pexu. Jsme tady měli taky nějakou malou lekci fyziky, nebo respektive dostali na CNN Prima News. Věra Coufalíková. U paní Danuše mě děsí podpora mladých lidí. Jako ekonomka by měla snad chápat fungování státu a tedy i trhu. Ať zaleze do jednoho ze svých pěti pohlaví. To je dokonalý. Prostě kompletně všechno, co jste napsala, je prostě nádherný. A absolutně souhlasím. Je to ta podpora mladých lidí. Oni jsou bohužel v dnešní době mladí lidé dost ovlivnitelní právě. Nevím, co všechno to způsobuje. Rozhodně nám, když bylo 18, což je ta její klientela politická, tak bychom s takovýhle ženský měli takovou legraci, jsem chtěl říct, že bychom normálně úplně umřeli, kdyby nás jako, kdyby v době, kdy mě bylo 18, prostě, tohleto byl někdo, kdo nás jako chce oslovit, tak my bychom umřeli smíchy. My bychom se normálně válili smíchy takovým způsobem a opravdu dnešním 18-letým lidem tato paní připadá jako relevantní, jo, to je, no, neuvěřitelný. Nevím. Já si myslím, že ta podpora těch mladých lidí je marketingový tah. Já tomu prostě nevěřím. Myslím si, že jako mladí lidé pořád existují normální, normálně smýšlející. Já bych se styděl jako za to podporovat takovýhle člověka. Jako... Tomáš Cajdhamo. Přiznám se, že jako mladý mám trochu problém s tou retorikou proti mladým a zároveň to, že si nás Nerudovka bere jako rukojmí. Jak v steku, především v situaci, jaká pro mladé aktuálně je. Tomáš, já nevím, kolik vám je, jestli vám je 18, 20, podle fotky určitě víc, ale je to tak, no, bere si mladé jako rukojmí a mě to píše na můj Instagram opravdu jako mnoho mých příznivců a mnoho příznivců, které máme třeba společné s Richardem Chladem a s Kozou Bobkovem kolem aut, to jsou jako fakt jako 17, 18, 20 let kluci, kteří milují auta. No ty se s ním dělají stejnou srandu jako já, nebo ty jako těm to přijde úplně komický. Já nerozumím tomu, jak ona může jako mluvit za mladé, jako z jakého titulu, jako opravdu věří tomu, že je mladá, jako nebudu komentovat, jestli je nebo není krásná, ne, nebudu říkat, že jako je, já nevím co, ale chtěl bych, ale že mi rovnou uděláte ještě jeden čajíček. Vy jste úplně skvělé, děkuju. Ještě tam mám, děkuju. No. Víte, jak si dělá ABčko složky? Mi přišla super svodka na paní. Ale tohle není můj styl, takže já to tady nebudu pročítat a nebudu to říkat. Já si myslím, že to je každého věc, jak kde vzniklo jeho vzdělání a tyhle věci. Já si myslím, že pokud vám podepisují vaši kolegové v práci
vaši učitelé, spoluučitelé, kteří jsou vaši kolegové v práci, vám podepisují papír, tak můžete být doktor, profesor, všechno, cokoliv, to jako není vůbec žádný problém. Víme, jak to školství v dnešní době vypadá, hlavně v západním světě nebo i v tom progresivistickém světě. Dneska už je to o pocitech a podobný jako u společnosti je důležitější už dnes ten environmentální zelený ESG audit než ten ekonomický, že? Jinak tam vidím samé no prostě chápu. Tak. Honzík z Rokycan. Mistře Turku, sleduji vás pár let. Nemohu volit jiného než vás. Sám provozuji autoservis a blbosti z Bruselu akorát běžné lidi štvou. Honzíku z Rokycan, zdravím vás do Rokycan, mám tam kamaráda. Ještě z vysoké školy, kam jsem chodil s paní Černochovou, jsem byl její spolužák vlastně, ale moc jsme se tam nějak jako nevídali. Ale chodil jsem ve stejnou dobu. A, takže do Rokycan jsem taky zavítal a do Plzně jsem jezdil často, takže vás tam zdravím a moc si vážím vaší podpory a věřte tomu, že ji budu potřebovat. A mnoho lidí, co mají servis, myčku, autodopravu, cokoliv, kolem té automobilové dopravy, nebo dělají ve výrobě, nebo dělají prostě v subdodávkách, nebo dělají v jakémkoliv průmyslu, tak tito lidé všichni mě teď podporují ve velkém, protože opravdu jako cítí, že konečně jako existuje ten, kdo propojuje průmysl, běžné občany a politiku. A to je jako přesně to, co je potřeba dělat v Evropské unii, jo? Jako v Evropském parlamentu a na tom evropském levelu, protože pokud to dělat nebudeme a budou nám tady říkat, jako, co máte dělat v autoservisu lidi typu pan Peksa nebo paní Danuše, tak si myslím, že opravdu jsme všichni v háji. A pokud to budou říkat velkému průmyslu, tak nejenom, že jsme v háji, ale ještě ten zelený skanzen budou vlastně Číňani a budou se nás dívat opravdu, jako my se díváme na Twitter. Jako do akvárka. Dobrý večer. Do dnešního večera jsem si myslel, že ta blondýna hloupost pouze hraje pro hloupé voliče. Už si to nemyslím. Pokud chcete vědět, kde se vzala, zeptejte se Soroše. No, jako jasně, tak tyhle ty lidi se vždycky někde jako objeví, prostě někdo je sponzoruje, někdo do nich investuje obrovský peníze, nevím z jakého důvodu, jestli pro jejich modrý oči nebo pro jejich uchvatné schopnosti. Já je tam úplně nevidím. Já si spíš prostě myslím, že ta ohebnost těchto lidí je velmi atraktivní pro někoho. Objednávka. Skvělý. I med tam je dole. To je XTV med. No XTV med, no děkuju. To je fenomenální. Tady, Lukáš má špatný svědomí, protože to tady zahulil, mě z toho bolí v krku a pak mě vyléčíte. Já mám si legraci. Tak. Vesnický dezolát. Filipe, byl byste pro povinné psychotesty pro vrcholné politiky a neplnění volebních slibů hodnotit jako trestný čin s vyšší sazbou? Takhle to nejde. Takhle nemůže fungovat justice a politika. Vy máte volby a pokud ti lidé absolutně selžou v té politické pozici, tak je prostě v dalších volbách nesmíte volit. Problém je, že ti lidé prostě volí znovu. Podívejte se, kolik mají procent Piráti. Podívejte se na to. To je demokracie. Jo? To bohužel v ideálním světě bych samozřejmě psychotesty neodhalí vůbec nic. Podívejte se, co nám tady odhalili. Přísá motorista je 4,9%. Ano, 26,3. Ale dobře, jako u ANO tam asi jako na COVID už lidi zapomněli. U SPOLU, co to, pane Bože je? Teď to je přece pořád obrovský zisk, jo. Starostové, 13,4. Po tomhle všem, rozumíte tomu? Dělají ostudu jako pojmu starosta, jo. Všichni slušní starostové na malých městech se stydí
za to, že vůbec se kdy s nima kdo spolčil. Piráti, no tak prostě Piráti jsou aspoň autentičtí, na rozdíl od paní Danuše, a to je velmi důležité si uvědomit, jo, že prostě, když se podíváte na Zelené, nebo se podíváte na Piráty, tak oni opravdu jsou autentičtí. To, co oni opravdu jako chtějí, tak to říkají jako poměrně na rovinu, před volbama to trošičku utlumí tu retoriku, ale prostě je to tak. Ale paní Danuše to říká tak jako napůl. Jo? Ti starostové, to spolu, ty to říkají tak napůl. Jo? Ono i to ano dělá, jakože ten Green Deal úplně jako teď najednou nechce, přitom posílá do Europarlamentu paní Dostálovou, která ještě před třeba měsícem říkala, že Green Deal je budoucnost. Tak se podívejte na ty výsledky. Jaký psychotesty, jo? Jaký neplnění volebních slibů. Teď ty lidi jako dělají, co říkají. Jenomže prostě lidi na to nekoukají. Lidem je to jedno. Vidějí sympatický lidi v televizi, který se jim líbějí, tak je volají. Je úplně jedno, co ty lidi jako říkají. No. Nebo co ty lidi dělají, jak hlasujou. Nebo to, že jsou cool a že jsou pro mladé. Smoky Penguin. 999. Zdravím vaší hranatost z Kralup nad Vltavou. O, zdravíme do Kralup. Naše celá rodina vás bude volit. Je mi 24 let a jsem rád, že jsou tu stále lidi, co mají názory, které sdílím taktéž a myslí hlavou logicky. Smoky Pinguine, zdravím vás a vaši rodinu do Kralup nad Vltavou. Mám to tam rád. Dva moji přátelé tam měli krásnou halu s auty, takže v Kralupech jsem zažil, strávil mnoho bezesných večerů a nocí nad jednou halou plnou Tater, ta už tam není, proto to můžu říct. A nad halou ještě s německou sbírkou a ta už tam taky není, proto to mohu říct. Kralupy byly kdysi království aut u TN. A děkuji za podporu vám i celé rodině. Karla opět píše. To, co z účetní zase padá, to je fakt pro titulovanou dámu, snad už bývalou rektorku, skutečně unikátní. Ještě, že jsem studovala před 40 lety. Vidíte to. Je to ostuda, co říká. Já jsem slíbil, že to není všechno, protože naše hranatost, kterou určitě sledujete na TikToku, na Instagramu, všude, na Facebooku taky, tak naše hranatost a Matyáš je prostě opravdu jako v boji. Tady to je, vidíte, už skoro bude 70 tisíc sledujících, tak to tam ťukněte. Matyáš je mladý kluk, nespravuju to já, jo, když tam píšete, nemůžu vám já odepsat, i když to komentujete tam, tak já to nespravuju. Ale je to opravdu můj autentický fanklub, který má opravdu jako fandím. Já jsem fanoušek toho fanklubu, teda, jo. Ten fanklub je můj fanoušek. A mimochodem existuje hranatý merch, na který je tam možná odkaz. Já ho mám případně na svém profilu na Instagramu. Je tam skvělá mikina Queen Philip, jestli ji potom ukáže třeba Lukáš, jestli ji najde na mém Instagramu v merči, když bude mít chvilku. Ale já jsem chtěl ukázat vlastně, co ta moje armáda těch mých mladých příznivců, kteří jsou dotčeni tím, že Danuše Nerudová si bere mladé lidi jako rukojmí a že si prostě myslí, že každý, komu je 18, je pitomeček. Tak vlastně jí to dávají sežrat takovým způsobem, že se pod jejími příspěvky, kde ona se teda jako projevuje jako tím svým Gen Z slangem, jako velmi cool paní, která opravdu jako je jako hlasem těch mladých, tak ti mladí lidé, kteří mě podporují úplně přirozeně, organicky, tak jí tam jako píšou, proč se on jde do duelu a chytil se tam hashtag, tuším, bojí se Turka. Hashtag bojí se Turka, Turek do EU, Turek do Bruselu a jenom hashtag Filip Turek. A tohleto, tyhle ty hashtagy zahlcují profily Danuše Nerudové, aniž bych to jako jakkoliv řídil. Děje se to úplně přirozeně. A děje se to tak, že jednou jich tam bylo asi 1400, si pamatuju, před měsícem. Před pár dny zase pod jedním příspěvkem se jich za 2 hodiny objevilo asi 900 nebo 1000. A takže pojďme se podívat, jak mladí lidé podporují ve skutečnosti Danuši Nerudovou.
Ne, já jsem to myslela dobře. Na řadě je fakt jako přehodnotit Green Deal a vsundat si ty růžový brýle. To bylo vlastně jako, kdybyste mluvil. Danuše Nerudová je zřejmě poctivá čtenářka toho, co já tady 15 let píšu. Jo. A říkám, poděkuji. Toho, co pan Vondra 15 let píše o Euro 7 a o Green Dealu, asi nebudeme komentovat radši, ne. Hlavně, že táhne pana Niedermayera, největšího zastánce zákazu aut, spolu na kandidátce spolu. Pojďme se ještě na další video, kde jich je asi prostě fakt jako 900, jo. Prostě neuvěřitelný. Když tak si to zastavte a podívejte se do těch komentářů, tam je všude Filip Turek, bojí se Turkafe, tu Filip Turek do EP a tak dále. Neuvěřitelný. Pojďme si pustit další. Vidíte to, proč nejdete s Filipem Turkem a tak dále. Vidíte to, čtete to tam, mažete komentáře s Filipem Turkem, mluvíte o svobodě slova, bojíte se duelu s Filipem Turkem, z jakého důvodu byl odmítnut duel s Filipem Turkem. 900 komentářů tohoto druhu. 900, jednou jich tam bylo 1400 a vždycky je tam během pár minut opravdu jako kolem tisíc. Opravdu jsou jich tisíce, je to neuvěřitelný. Je to, dokonce mě oslovil bulvár, nebudu říkat jaký, nevím, jestli o tom napíšou, ale všimli si toho už i média. A úplně, co je teda zajímavý, tak se pojďme podívat, co se s těmi všemi příspěvky této hlásné trouby mladých opravdu ve skutečnosti stane potom. Danuše Cenzuruše. Takže Danuše Cenzuruše, tímto se tedy omlouvám, že ti mladí nejsou všichni pitomečci. Tak, to bychom měli tady s mladou a krásnou. Jára, český sen, KGB, krb, garáž a bazén. Asi začnu repovat tady, abych byl cool jako Danuše. Jirka, do Lidlu jste tuší, tam jí to přejde. To jsou hlášky. Johanka z parku. Pane Turku, prosím, vysvětlete nám, jak se bude po eurovolbách volit eurokomisař za ČR. To jako dopředu někdo ze stanu to má být, potažmo Danuše nebo Farský. Nebo jsou tam jiné možnosti? Ano, jsou tam, je tam ještě možnost ten jeden pán, kterého si přeje ODS, ale co já mám informace, tak už přímo s naší komisařkou paní Jourovou, velmi vlivnou osobou, která spolu vytvořila politickou korektnost a cenzuru v Evropské unii, kterou tam poslal Andrej Babiš jako jeho další a další evropský omyl, protože já rozumím tomu, že někdo je příznivce Andreje Babiše v české politice, ale pro boha, prosím vás, jak Andrej Babiš šáhne na evropskou politiku, vznikne z toho Jourová, vznikne z toho Telička a podobní experti. Teď tam posílá paní Dostálovou, která říká, že Green Deal je budoucnost. Teď před volbama jí řekli, že to teď chvilku nemá říkat. Ale samozřejmě jako víme, že to jsou neřízený střely, všichni ti lidi od Andreje Babiše. A obávám se, že bohužel ten eurokomisař se jako domlouvá na té úrovni, takže v podstatě není šance, aby se normální člověk stal eurokomisařem. Ta šance není. Když se podíváme, jak to dopadlo na Slovensku, kde Fico vyslal svého pana komisaře, tak všichni víme, že Fico je teď jako v podstatě považován za totálního Belzebuba. A když se podíváte, jaký proevropský maniak je ten slovenský komisař, no, eurokomisař, tak se obávám, že nás nečeká nic dobrého a opravdu jako všichni přijďte k eurovolbám. Já vím, že vás to nikdy nezajímalo, já to pořád opakuju. Evropské právo je nadřazené českému právu. Mnoho z vás, vy, co sledujete náš pořad, to chápete, protože jste politicky velmi gramotní a rozumíte tomu, jak to funguje. Ale mnoho lidí je politicky negramotných a nechápou,
že prostě jako to evropské právo je nadřazené tomu vnitrostátnímu právu. Takže představa, že jako proč bych měl jít někam do Bruselu, že tady jsem nejpotřebnější. Prosím vás, ne. Ty hrůzy, co se tady dějou v Evropě, tak se prostě ženou z Evropské komise, z Evropského parlamentu. Není to něco, co bychom si vymysleli my sami doma. To jsou věci, které my musíme poslouchat a pokud je neposloucháme, tak budeme platit nějaký pokuty a budeme dostávat sankce a tak dále. Takže bohužel funguje to prostě trošku jinak. Je potřeba jít na to od hlavy, z vrchu. Tak, David Stejskal, konečně jsem zastihl live. Posílám na čaj, poprvé půjdu volit do EP a můj hlas máte jistý. Děkujeme, Davide, díky, vážím si toho. Teď to říkám, teď ta volba do Evropského parlamentu je absolutně zásadní. Jo, opravdu, počkejte, já si tady vyndám tu věc. A já vím, že to prostě není tak sexy, ty volby do Evropského parlamentu a ta evropská politika nebyla sexy. Tam jediný, na koho se dalo dívat, byl Nigel Farage, když tou svojí nádhernou Oxford English měl ty svoje super projevy. To bylo geniální, pak samozřejmě jako udělal Brexit, hodil do toho vidle a Evropská unie se pomstila Británii takovým způsobem, že jsme to všichni mohli sledovat s otevřenou pusou. Takže to bylo naposledy, kdy Evropský parlament bylo zajímavý sledovat. Jo. To opravdu jako, když tam byl Nigel Farage. Já vám slibuju, že to začne být zajímavý znovu. Jiným způsobem, jo. Nenaznačuji nic o nějakým takovém vystupování, jako měl Nigel, ale umím si představit to, že prostě ruce pryč od našich aut, od našeho průmyslu. Jo. Prostě jako Evropa povstane. Tohle už prostě není možný. Ondra N. Na pohlaví Danuše by bylo dobré se zeptat pana Nerudy. Čistě teoreticky by o tom mohl něco vědět, pokud ovšem ví, jaké pohlaví má on sám. Nebudu to dále komentovat, protože já už teď musím být seriózní. Víte, že dřív jsme to tady moc neřešili, protože jsme tady jedna rodina. Je to takové jako vysílání, i když se na nás dívá teď jako skoro tady 4640 lidí, což není úplně málo, tak prostě pořád už za tu dobu, jak tady dlouho spolu vysíláme, tak mám pocit, že se všichni známe a že si mohu dovolit mluvit otevřeně a jako kdyby jsme se slyšeli mezi sebou, jenomže ono to pak zůstane na YouTube a budou se na to dívat novináři a tak dále. Takže nemohu to komentovat a rozvádět vtipně, i když bych velmi rád. Ale vy máte všichni živou fantazii i za mě. Patrik Novák, myslím, že u Danuše sáhnu aspen vedle. No, já si to myslím taky. Neříkejte mi, že nenajdou prostě schopný lidi. Jakože tohle přece je úplný bizár, jo. To jako... Já nevím. Já fakt nevím. Jako. Miroslav H. v roce 91 se skartoval školní složky, byl sběr papíru. To, co tam bylo vidět, to bych opravdu neventiloval, ale slovní hodnocení je zpět. Tak, já bych to taky neventiloval. Sabina. Jasně, že chrupší, ale musel na vás počkat. Člověk míní život mění. Teď jedete bomby a my to v Bruselu potřebujeme. Tak já doufám, že se uvidíme naživo a z toho, no jasně, že už spinká, že? Tak je 10:30. Já si taky slíbím, že tady budu do 10, ale dělá mi to velkou radost, že vždycky počká na ten začátek, než tak já aspoň na začátku možná bych jí mohl vždycky pozdravit, jestli to udělá radost. Patrik Novák. Pane Turek, pokud jste vy a diváci viděli film Absurdistán, tak vám musí být jasné, kam myšlení populace směřuje. Lidé hloupli a hloupli. Já jsem film Absurdistán neviděl, zní to skvěle. Nevím, proč jsem si vzpomněl na film Diktátor. Blade Runner. Posílám sílu hranatosti, budete bránit držitele ZP. Samozřejmě, že budu bránit držitele všech 320 tisíc držitelů zbrojního průkazu. Budu vždycky bránit a všech více jak 900 tisíc legálně držených zbraní v České republice budu bránit, protože díky tomu jsme, i díky tomu, nejenom díky tomu, jsme jednou z nejbezpečnějších zemí světa. Argumentace proti držitelům ZP je čistá demagogie, je to hrůza, je to trapnost a věřte tomu, že českou společnost se odzbrojit nepodaří. A udělám pro to maximum. A náš zákon o zbraních
a střelivu je jeden z nejlepších na světě. Evelína zase. Mám radost, že si tady užíváme společný večer. Mi to chybilo. Já minule vždycky měl krátké dotazy jenom na konci, teď seš tady celou dobu. Škoda, že paní Nerudová nemá veřejné debaty. Šla bych s ní jen ekonomicky pohovořit. Na černošku vyprskat nemohla. Černý jsou teď asi nedotknutelní. Evelíno, samozřejmě to je tvoje výhoda. Já s mým árijským ksichtem mám zase trošičku problém, že já se nesmím na někoho ani špatně podívat, protože jsem okamžitě rasista, ale ty mi když tak jako musíš dosvědčit, že nejsem. A mám pro tebe dobrou zprávu, protože paní Danuše právě převzala žezlo po panu Rakušanovi a do těch úchvatných rakušanovských debat se pouští místo něho až do evropských voleb. Takže bychom mohli zajít možná spolu, jako malá černoška a velký áriec bychom mohli zajít si popovídat s paní Danuší. Myslím, že bychom byli dobrá dvojka a díky tomu, že tam budeš se mnou, tak by třeba nemohla prskat ani na mě, protože by se opravdu nepřála, aby na mě prskla. Možná poprosím Lukáše, jestli to někde najde, protože vidím, že už máme jenom jeden dotaz, což je dobře, protože jsem chtěl brzy končit. Ale mohli bychom najít článek, že paní Danuše přebírá... Máme video Rakušan, ano, máme. Tak si to... Panové, tohle nebylo špatný. Lidi nám nadávají, ale některý nám nefandějí. Má to smysl. A já nemůžu být jediný. Kdo hraje vepředu, potřebujeme posilu. A řekl jsi mu to? Co s tím furt máte? Myslím Danuše a Honzu. Jestli chceme hrát Evropskou ligu, musíme porazit euroskeptiky a populisty. Prostě politiky, kteří si to tam do Bruselu jdou jenom odsedět a být furt proti všemu. Zápas je už 7. června. Abychom porazili populisty, musíme mluvit s lidma, s těma, kteří to myslí s Českem dobře. Přesvědčit je, aby přišli k eurovolbám a vybrali si ty, kteří chtějí pro Česko pracovat a tvořit, nejenom bořit. Jdeme se dál bavit s lidma. Přijďte si s náma promluvit. Tentokrát o Evropské unii a zvláště vy, kteří ji nefandíte. A samozřejmě bez cenzury. To je nádhera. Bez cenzury. Je potřeba porazit populisty. No. Víte, co oni nálepkujou už úplně automaticky, že kdo má jiný názor, kdo prostě si myslí, že Green Deal nás tady jako všechny má zabít a zničit, tak prostě je populista, proruský a nevím co všechno. Oni si prostě tohle to neodpustí. Oni budou kázat o morálce, budou naznačovat, že jsou ti lepší lidé, budou kázat, že my jsme nedemokratičtí, že jsme populisté, že jsme já nevím co. Já si myslím, že bych jim mohl dát přednášku o tom, co to je demokratické. Myslím, že bych jim mohl dát přednášku o tom, jak jsem ve skutečnosti jako naladěn pro to, aby právě ta západní civilizace přežila a že oni jsou ti paraziti, díky kterým ta západní civilizace klesá a prostě nefunguje a fungovat nebude, rozkládá se, bude implodovat a bude implodovat ve prospěch Číny. To je přesně díky těmhletěm pročínským švábům. Takže asi tak. A jinak Evelíno, myslím si, že jako my dva bychom měli vyrazit tam popovídat si s paní Nerudovou a s tím druhým pánem Farským, nebo jak se jmenuje. Jaroslav Šikula, zdravím z Hesenska, podporuji vás a až budete v Bruselu, tak se zastavím na kafe. Jsem rád, že jste to dnes prodloužil. Určitě. Já si myslím dokonce, že víte co, já už dostávám takový kouř, já už jsem asi jako s normálním životem skončil. My podle i všeho, podle jako té podpory, kterou my skutečně jako cítíme, která je opravdu masivní a která se dá nějak propočítat, tak těch 4,9%, což máme v těch prvních průzkumech, opravdu máme. A je to ještě předtím, než jsme začali kampaň a samozřejmě těžko se tam jakoby projeví nějaká ta konkrétní naše bublina našich příznivců. A myslím si, že máme opravdu velký potenciál, že tam jako reálně opravdu jako budeme a že budeme dělat všechno pro to, aby jsme ten Brusel měnili k obrazu našemu, ne k obrazu paní Danuše a pana Peksy. Takže já věřím, že budeme i hodně informovat a že budeme i hodně online třeba vysílat z Bruselu, že budeme dělat třeba setkání, že opravdu jako pokud budete chtít, tak já vám tam budu dělat jako prohlídky, jak to tam vypadá, abyste viděli ten palác,
kolik těch peněz se tam v tom jako projídá. Je to opravdu jako zajímavý. Já si myslím, že ta myšlenka původní Evropské unie byla skvělá, že opravdu jako je prostě čas velkých celků, velkých aliancí, velkých unií, spolupráce proti čínskému trhu. Je potřeba mít jako silný evropský trh. Jako jednotlivé ty země prostě je pravda, že ten argument všeobecný je bezpečnostní aliance. Pokud prostě nejste součástí Severoatlantické aliance, tak můžete mít jako na tom náročném poli jako velký problémy teoreticky, jo. Protože bohužel všechny ty šance, že se zbourá na to po tom, co se rozpadly vojska Varšavské smlouvy a že budou země neutrální, že budou žít jako v míru a že budou jenom volně obchodovat, to všechno bohužel jako prostě padlo. A v dnešní politické realitě, která není taková, jakou bych si přál, ale prostě je to realita, je potřeba se chovat racionálně a vycházet z toho, co máme. No. Takže uvidíme, jak to půjde a já si vážím vaší masivní podpory a doufám, že mě v tom nenecháte sami, protože samotného teda, protože Brusel nebude úplně sranda. Ožralá nula mi napsala, s tím nemůžete se naklonovat. Bylo by dobrý mít na kandidátce 21 Filipů Turků, že jo? A všechny, no takhle mít 21 europoslanců Filipu Turku za Českou republiku. To by bylo dost ultimativní. Ne, to je samozřejmě legrace. Musím opravdu říct, že ta Nikča, která je na dvojce, je fenomenální. Prostě ta ví o migraci úplně všechno. To si neumí nikdo představit. Tak jako mi někteří z vás občas píšete, že o Green Dealu a o autech a o automobilním průmyslu vím úplně všechno, tak Nikča ví všechno o migraci. Opravdu vám za to ručím. Tak, Johanka z Parku, já nevím, proč furt čtu Johana z Praku, jo? Já se to vždycky musím upravit. Jakkoliv se Vondra zdiskreditoval tím fake dokumentem proti Jandejskovi, tak nebyl by lepší jakýkoliv eurokomisař z ODS než Farský a Danuše. No to bez pochyby byl, samozřejmě. To jako počkejte, jako Saša Vondra samozřejmě je určitě menším zlem, než jsou tito lidé. Jenomže jako je něco jiného to, co dělá, to, co říká a jak se jako fakticky potom chová. Když prostě má na kandidátce za sebou pana Niedermayera, tak je to hrozný. Samozřejmě, kdyby byl třeba Vondra eurokomisař místo Danuše nebo místo nějakého jiného kandidáta, tak bychom aspoň slyšeli někoho, kdo třeba kriticky mluví. Jo. Nicméně by to stejně všechno odkejval a odsouhlasil. Takže máme tam ministra pro evropské záležitosti. To je takový ten pidi ministr, jestli víte, pan pidi ministr Dvořák. Tak pojďme se podívat, jako protože časopis to jsem vám už tady ukazoval, tak pojďme se podívat na pana pidi ministra Dvořáka. Podívejte se na ten vtip, mně se to strašně líbí. Pane ministře Dvořáku, zaměstnával jste u vlády rodinu, necháte si státem platit váš web a krom okrádání občanů neumíte nic. Můžete to okomentovat? Slovensko je fašistický stát. Jo? To je přesně ono. Jo, frajer odpovídá na to, na co se nikdo neptá. Českou korunu tento člověk nazval pidiměnou. Pro mě je to pidiministr, pididvořák. Tak, půjdeme do finále. Patrik Novák. Filipe, v případě zvolení stál byste za maximální spolupráci se zeměmi BRICS? Díky. Není to na pořadu dne. Není. BRICS, víte co, tak jako součástí BRICS je Rusko, tam jsou sankce, to je prostě problém. Argentina odmítla spolupracovat s BRICS, že nechce spolupracovat s Čínou. V BRICSu samozřejmě Čína je ten zásadní hráč, který nás jako ohrožuje. Já nejsem pro protekcionismus, což je něco, čím teď oni chtějí hasit ten problém, který udělali, protože by nám to zdražilo samozřejmě všechno, co nám z Číny sem chodí. A to je samozřejmě mnohem víc věcí, než jsou pouze elektromobily a komponenty do automobilů a do elektromobilů. Ale já jako jsem určitě pro spolupráci se zeměmi BRICS.
ale ne pro maximální, ne nějaký jakoby jako upřednostňovat před ostatními, protože prostě já jsem proto, aby tady fungoval ten evropský průmysl. Ať si tady vyrábíme to všechno, co my jsme vyráběli. A mnoho zemí BRICS teďko má jako velmi úspěšný průmysl díky tomu, že okopírovali přesně jako tu evropskou produkci. Takže jako vracejme sílu sami sobě. Preferujme vlastní podniky. Prostě pokud, já si nevím prostě představit, že by v 90. letech jako policie měla BMW a ne Škodovku. Jo, ono už dneska to bohužel tak propojený, že už mají Hyundai, protože má ta Hyundai je v podstatě stejně česká jako ta Škodovka. Je to prostě jako velmi smutný. Takže já ty otázce jako rozumím. Určitě spolupráce s BRICS je zásadní a prostě obchod je základ úspěšného světa. Jo? Ale musíme, nemůžeme maximalizovat spolupráci s BRICS, my musíme maximalizovat efektivitu u nás doma, efektivitu průmyslu u nás doma. Tímto se s vámi rozloučím. Myslím si, že jsme probrali úplně všechno. Příští úterý zřejmě tady bude Vladimír Pikora. Přes příští sobotu 6. dubna oslavíme 7 let s vámi v Top Hotel Praha. Uvidíme se tam všichni. Doufám, že tam, my tam máme mít dokonce nějaké asi přísně tajné live, jestli to dobře chápu. Takže uvidíme, jak to vymyslíme s Petrem Macinkou a s Vladimírem Pikorou. Myslím, že si s tím poradíme. Budou tam pravděpodobně teda i vážení hosté, i hosté, co chodí sem do studia a které tady vídáte, a samozřejmě všichni moderátoři vaší oblíbené televize. Tak tímto se s vámi loučím, přeji vám dobrou noc a budu se za vámi zase opět na vás těšit za 3 týdny a hlavně tedy to na tom našem výročí 6. dubna. Mějte se hezky, na shledanou.